Knížka Hraničářů v učení na mě působí velmi jako pozitivně už z toho důvodu, že mám rád fantazy a že jako malý kluk nebo dospívající kluk jsem měl velmi v oblivě fantazy. Takže musím se přiznat, že jsem opravdu žehl tam Hraničářova učení jako doslova díl od dílu a velmi mě to baví. Když to čtu, tak se ve mně probouzí ta asi dětská hravost. No. To, že si sám sebe představím, jak jsme běhali po lese a cvičili jsme se s dřevěnýma mečma a hráli jsme si na dračí doupě a vlastně na takový jako historickou dobu. Tak to mě bavilo, tak jednak si na to vzpomínám a jednak se ve mně probouzí, že znova jako objevovat tu hravost. No. A tu dobrodružnost, to, že je velmi lákavý dneska si, jako, je to zdravý, jako vymýšlet si různý příběhy a mít jako vlastně pestrou fantazii a umět si hrát. No. Pokud máte rádi fantazii, nebo obecně svět Harryho Pottera nebo Pána prstenů, tak Hraničář v učení je prostě další prostor pro svoji, já nevím, kreativitu a pro své sny a pro rozšiřování své fantazie. Myslím si, že Will promlouvá k dnešním čtenářům, k dnešním mladým lidem tím, že má svoje problémy a svoje nějaké jako emoce a ty vyjadřuje skrz to, co prožívá. A myslím, že mnozí mladí lidé se s tím dokážou ztotožnit a můžou si jako přivlastnit ty jeho pocity, ty jeho emoce, co prožívá. Hraničářů v učení je jiný svět, je to fantazie, je to jiná doba, takže je to zastoupený nějakým obrazem. Ale myslím, že to je pro děti velmi jako jasně pojmenovaný. A to je, myslím, že na tom jako to líbí. To, proč chce každý, nebo já, když jsem to četl, proč chci číst další díl, protože i já, ať jsem dospělý, tak mám v sobě kus dítěte a vlastně jsem prožíval asi úplně to samý a chci znát, chci vědět, jak to bude prožívat dál a jak to bude řešit dál. A to je dobrý, že dodává jako odvahu, si myslím, v tom se jako nebát těch věcí, nebát se těch velkých výzev, což Villa během té ságy čeká mnoho výzev a podobně. Takže myslím, že ten jazyk je jako pro mladý jako velmi srozumitelný a současný. Skrz právě to, co prožívá. No. A je to dramatický. To je vždycky jako zajímavý a to chytne, myslím, že jako dnešního mladého člověka.